Ty jsi zmínil, jak je důležitá ta finanční gramotnost a lidi, který vlastně s ní pomáhají. Tak je tady osoba Radovana Vábry, který za poslední rok, dva byl snad ve všech podkástech, nám taky spousta lidí psala, ať ho pozveme. Ale já jsem byl jako v tomto případě dost opatrný, protože jsem si říkal, buď je to fakt tak jako hodný člověk, že chce všechny jako naučit tady nějakou finanční gramotnost, nebo v tom je ještě nějaká druhá věc, která se ještě neukázala. Teď se možná docela jako ukázala, spousta, spoustu lidí to jako negativně překvapilo, protože se spojil s kontroverzní společností, i když teď to teda pozastavili kvůli válce. Ale jak pak lidi na to vlastně můžou koukat, že to je někdo takový, komu důvěřujou a první takhle veřejný spojení, který po těch podcastech přijde, je s firmou, kterou většina médií označuje za minimálně kontroverzní je strašně těžká otázka. Musím říct, taková otázka, jako kde by ti asi normálně člověk jako řekl, hele, já nevím, jestli se k tomuhle vyjadřovat, ale já ti k tomu řeknu jako svůj pohled, svůj názor. Radovan využil momentu a využil ho skvěle. A využil ho v dobrém slova smyslu. On skutečně, ty jeho podcasty, ta edukace, šla tím správným směrem. To prostě bylo, jako, to jsou ty věci, kde si řekneš, Hele, ten člověk fakt dělá něco navíc. Jako on to dělat nemusel. A já, já jsem prostě s ním měl i nějaký v podstatě jako clubhouse a vím, jak přemýšlí. On má zkušenosti, ať chcete nebo ne. Člověk, který na tom trhu je prostě přes 20 let, má obrovské zkušenosti a už ví, jak se chovat, už ví, jak vám může prostě dát ty drobné rady na to, abyste neudělali tu chybu. Jo? A on to dělal vlastně hrozně dobře. On fakt si myslím, že ten první cíl byl možná mám zájem se zviditelnit, možná mám zájem nabrat nějakou bázi klientskou A pak jde o to, jak s tou klientskou bází naložím, jak s tím svým jménem naložím, protože on je opravdu člověk, který je dobře vníman, nebo nevím, jestli byl, nebo nechci to hodnotit hmm. v tomhle, tom, ale samozřejmě on se dobře poslouchal. On měl jasný vyjadřování, on šel přímo na tu komoru. Začalo mi vadit, když se z toho finančního světa začalo posouvat do toho například covidového, kde prostě mi přišlo, že ze se sebe dělá prostě jako člověka, který rozumí nějakým vakcínám a těhle věcem. A to už jsem říkal, to už je jako jeho věc, to už jako jsou věci, které nechci hodnotit. Ale podle mě, a to se asi shodneme, to jméno a budovat si to jméno je, je strašně složitý. Je to obtížný, je to hrozně moc práce a když to chcete dělat fakt dobře, tak je to fakt běh na dlouhou tráť a pak si to můžete jedním neúplně vhodným uh, momentem prostě skazit. A já myslím, že ten Radovan už teďka si to vyhodnotil a teď já nehodnotím firmu Xioxio, protože ji v podstatě jako neznám. Neznám ani osobu pana Vladskeho. Takže já nechci jako bejt ten soudce, který řekne, je tady mé a psali tohle, hmm. tohle, tohle. Na druhou stranu, já vždycky říkám, na každém šprochu pravdy trochu. A myslím si, že když si prostě někdo prolistuje i tu historii, toho, jak se vlastně pan Vacky dostal k tomu biznesu, jakým způsobem to dělá. Já, já prostě ze svého třeba pohledu i, i jsem slyšel nějaké věci, které vůbec nechci říkat, že jsou jako relevantní, ale na každém šprochu pravdy trochu. A myslím si, že ten Radovan měl možnost prostě toho jména využít mnohem líp. A teď jsem řekl to jako mnohem, ale ne třeba i ve svůj prospěch, ale ve prospěch toho, že ta monetizace, tokenizace, to nazýváme v tom jeho smyslu vlastně dává smysl. Ona je jako super jako ideověná, jako ten nápad je skvělý. Nejsem si úplně jistý, jestli je to své spojení s tím produktem, který Radovan má, jako by v rámci toho, protože jsem se opravdu jako na tom trhu setkal s dvouma podobnýma projektama, které prostě jsou svým způsobem možná technologičtěji dál, ale to nechci do toho detailu. Ale myslím si, že si vypálil první ránu z té dvojhlavňový pušky jako, a ta první rána jako minula. Jo. A, a, já myslím, že on si to teďka velmi dobře uvědomil, protože jako nabral tu, tu, tu bázi i těch lidí, kteří ho prostě neberou v tu chvíli, protože udělal ten krok jako za tu čáru, který ale on si odůvodnil. Jako můžeme ho soudit, můžeme ho hodnotit, ale kde bylo to jeho poslání? To jeho poslání bylo tak, že chce tady edukovat, chce pomáhat, chce pomáhat tomu finančnímu světu, nebo to dělal všechno k vlastnímu prospěchu, protože si můžeme někde vyčíst nějaké účetní závěrky, jak tamhle pálí cash ve firmě, tamhle se prostě možná je angažovaný v nějakých věcech a potřebuje hotovo. To nevím. A to nechci ani hodnotit, jo. ale jestli to byl ten cíl, že to mělo směřovat k tomu, že vlastně toho normálního člověka na té ulice dostane do tyhle, tyhle projektu, i když mu bude vysvětlovat všechny rizika a všechny k, věci, které s tím souvisejí, v tom smyslu nejvíc rizikový projekt. Nemůžete tam dávat tyhle ty peníze, když prostě nebudete brát, že to riziko, tak mi přijde trošku jako potom už jako malinko Laciný. Jo. Buď to tady chce udělat nějaký projekt s tím svým jménem, který mi dává hlavu patu. A v tu chvíli, ano, říkáme, že to je rizikový, ale mi přišlo, že už říkal jako dopředu, hele, to asi proděláme ty peníze, ale možná, když se to povede, jako na těch tržbách, že ten, ty zisky z těch tržbách, všechno to jako nedávalo moc logiku, tak mi přišlo, že se do toho sám trošku zamotal, už to začal ospravedlňovat a bylo to prostě škoda strašná. Protože Radovaná já bych viděl přesně na úrovni někde úplně jinde. I ty edukativní. Tady ten prostor na tom finančním trhu je obrovský. Lidi, kteří se začínají zajímat o finanční svět, tak je jich strašlivě moc a on toho vlastně mohl neuvěřitelně využít. A teď neříkám jako finančně, hmm. ale tou osvětou a tím, kam by se posouval a kde by to chtěl mít spojený. A to já vlastně mu nedokážu vidět jako do jeho karet a do jeho svědomí. Jo. Takže za mě, podle mě, bohužel vyčerpal malinko ten svůj obrovský potenciál, který vlastně on na ten trh dal a těm lidem opravdu jako častokrát radil velmi dobře, měl ty podcasty, které dávali hlavu patu a, a, teďka samozřejmě trošku to šero kolem něj bude, ale já myslím si, že on zrovna konkrétně si z tohle toho veme příklad. A myslím si, že jestli bude jakýkoliv další spojení, tak to bude, bude velmi pragmatický spojení. Takže ještě jenom k tomu jako ukončení nebo jako pozastavení teďka spolupráce, kde oni to zdůvodnili tím válečným konfliktem, tak si myslím, že je to výmluva a že to není pozastavení, ale spíš ukončení. Uh, já to přirovnám k tomu, že si myslím, že Putin nečekal, že se stane to, co se stalo na Ukrajině, že si myslel, že to bude mít průběh jako 2014 na Krymu. Uh -huh. Myslím, že Radovan nečekal, že, bude, že, že by mohl teoreticky získat až takhle negativní jako reakce na tom trhu a ty reakce byly opravdu negativní. A uh, Samozřejmě, můžeme říkat, že tam je řada lidí, kteří mu to prostě schvalují nebo by mu do to toho dali i peníze. Uh -huh. Tomu všemu věřím. Podle mě sám nečekal, ale že ta odezva, ta. Ta veřejná odezva bude takhle strašně moc silná, takže za mě trošičku malinko je to strašný. Se mu hodí, hodí ten konflikt teďka v rámci toho, co se děje pozastaví to a už to nespustí. Hmm. Uh, nerad bych se plet a, a samozřejmě si myslím, že má ideální šanci najít nějakou jinou cestu, spojit se s jinou finanční skupinou, najít jiné cesty. A jestli tomu produktu tak věří, a jestli ten produkt je tak skvělý, tak na tom trhu, kuci, je tak strašně moc peněz, který jsou ochotní investovat do dobrých věcí, že tohle si prostě vyzkoušela, tohle asi na nic nestane.